My jsme přijeli nabídnout činnost našich monitorovacích týmů ochranných sborů dělnické strany. Jsme rádi, že radnice projevila vstřícný přístup. Jsme spokojeni s jednáním. Prozatím od tohoto kroku upouštíme a dohodli jsme se s vedením města, že budeme v budoucnu konzultovat společné kroky a pokud budeme mít nové nápady, jak zlepšit tu situaci na tom sídlišti Janov, takže tak učiníme a že se třeba v budoucnu ještě můžeme setkat. Proč jste se vůbec rozhodli do něčeho takového vstoupit, vůbec začít vlastně něčím takovým jako tím monitoringem? Protože jsme byli upozorněni lidmi z okolí, že ta situace je tady velmi špatná, že lidé jsou terorizováni nepřizpůsobivými občany a myslím si, že naší povinností jakožto politické strany je zajímat se o problémy lidí a proto jsme se rozhodli v této situaci zasáhnout. Tak my jsme zaprvé rádi, že ta schůzka se uskutečnila. Vítáme vstřícný krok vedení radnice, že nás přijalo. Zatím jsme se shodli, ten výstup z jednání je takový, že nebudeme nasazovat naše monitorovací sbory. Vedení radnice nás ujistilo, že dělá vše proto, aby situace se zlepšila, posílilo hlídky městské policie i policie České republiky a shodli jsme se také na tom, že třeba v horizontu 1 měsíce můžeme vyhodnotit, jak se situace změnila a případně můžeme vyvolat další schůzku, abychom se navzájem informovali. A jednali jsme teď se starostou, ten nás teda ubezpečil, že město dělá, co může, že posílilo policejní hlídky, jak městské policie, tak policie České republiky a že prostě činí další kroky, tak aby ta situace tady se zlepšila. Víte to není? My to nevidíme normálně světlo. No, není to tak. No, já vím, že to asi tady nemáte jednoduché. Já tam nechci. Ne, a teď vám to slyší, Ne, já tam ani nepíšu brej. Jo, proč byste nemohla? Třeba vidíte baráku. Dejte se, že to je hrozný teda potom, jo. To je Máte strach, že nám něco vyvedou. A když bych chtěla třeba přispět něco na dietu, tak řeknu, nevím, máte dohodceno 1400 a 3000 zaplatit, tak co mi zbyde? Ale já mám smůlu, ale oni nemají smůlu. Oni budou mít nedoplatky a všechno dostanou zaplacený, ale vy nedostanete nic. Takže jako není to správný potom, kde potom je potom to, jak se říká, jak oni říkají, rasismus nebo to. No, ono je Tak právě, je to páchaný na jiné ono je straně. to spíš potom de facto takzvaný rasismus na ruby. Ano, ano, ale to je bojí ten se problém. a my mlčíme, Ano. tak proto my jsme na to potom takhle Protože oni se bojí, aby je někdo neobvinil samozřejmě z toho, že nadržují někomu nebo že jsou Ale rasističtí, je to špatný, protože víte, co je jak to dneska funguje vláda. Jo? Paní Džamila Stehlíková, jo? To když vidíte, to prostě to je škoda mluvit. To je prostě tragédie. Já nejsem nějak, nerozumím nějak té politice, ale když to si na dám, vlastní ano, kůži, jo, ale tak když to si prostě- dám 2 a 2 dohromady, tak vždycky říkám, tak to tady není dobré. Není tady. Každopádně já vám děkuju, mějte se hezky. To jsem vy taky. Nashledanou, protože tady ta lokalita je odříznuta pomalu od města. No, právě, Byli že jsme ujištěni jsme tady. tady úplně utisknutí, když vám to řeknu takhle, tak jsme tady utisknutí, protože to je otřesný, opravdu. Opravdu je to otřesný. Se bálím večer na ulici, že to je otřesný. Ta bydlice na tady kousek dole. Takže to znáte asi. No a tady nahoře to nejvíc. Tam. Tam nahoru, no. Od ty lesy, tam je černo. Ono už je to tady všude, tady normálně, všude v každém baráku. A stěhované. Tak chtěli jste se to tady tak trochu projít, slyšel jste už nějaké názory, co tomu tady v Janově říkáte? No, vidím to na vlastní oči a musím říct, že ta situace asi není jednoduchá pro zdejší občany, protože co jsem s nimi stihl hovořit, tak zatím tedy nepociťují žádné změny k lepšímu. Uvidíme tedy, jak se situace bude dál vyvíjet a věřím, že tedy vedení města udělá opravdu vše pro to, aby skutečně už byly vidět opravdu skutky. Děkuji.